Společnost Logit SRO se zabývá zpracováním polyamidové a polypropylenové příze. Patříme mezi největší v Evropě a jsme součástí italského koncernu Radici. Moderní technické vybavení, výrobní technologie, důsledná procesní kontrola a důraz na špičkovou kvalitu umožňují široké použití našich produktů. Vyrábíme například podlahové krytiny pro domácnosti i průmyslové použití, podlahové koberečky a interiéry pro automobilový průmysl a podobně. Našim zákazníkům nabízíme integrované služby a individuální přístup k řešení jejich požadavků. To be global. Global thinking. Local action.